Doufal jsem, že jo, ale nakonec to stíhám snad. Takže máme teď ráno asi od 11. trénink a snad to stihnu. Právě se nacházíme ve třetím týdnu přípravy na třetím kempu v Děčíně. Předtím jsme absolvovali dva kempy v Trutnově. Teď je to poslední nějaký kemp, kde můžeme doladit nějakou hru 5x5 před přípravnýma zápasama, které nás čekají v Turecku, Litvě a Belgii. Takže můžeme říct, že to teď vrcholí. Tak je to těžký zatím nějak říkat předtím, než jsme absolvovali nějaký zápas. Já si myslím, že se už docela sehráváme, přece jenom je to ta sestava, která byla minulý rok na kvalifikaci o mistrovství Evropy, takže už se trošku známe.